Hezký den. Dočkali jsme se. Nový rok je tady. Rok 2024. Rok 2023, který už je za námi, nebyl v mnoha ohledech dobrý, jak u nás, tak ve světě, ale přinesl i spoustu pozitiv a my s Eliškou jsme se naučili nových věcí. Eli, co jsi v roku 2023 prožila, co se ti na něm líbilo a co jsi naučila nového? Takže prožila jsem to, že jsem se přestěhovala do Prahy s celou rodinou a začala jsem chodit do sboru Coro Piccolo a takže hnedka tam bylo hodně koncertů a příležitostí. Tomi, a co se ti na novém roku povedlo, co jsi prožil a co se ti třeba líbilo? Děkuji za optání, Eli. Já jsem prožil spoustu krásných chvil. Já jsem třeba měl svoji první živou talk show s diváky na Slovíčko s Tomášem. Jinak, jak si Eli říkala, přestěhovali jsme se do Prahy a já jsem s kámoši začal po škole chodit na fotbal, dostal jsem pod stromeček i na Vánoce hodně výbavy na fotbal, takže se těším, jak si zase zahraju, jak se vrátím do školy. Eli, na co se těšíš v roce 2024? Co tě čeká? Takže 29. února vyjde film Superžena, v kterém hraju. A Tomi, a co tebe čeká v roku 2024? Co mě čeká, nemine, bude to opravdu hodně, budu hodně s rodinou a přáteli, což je nejdůležitější. Ale mě čeká taky pár živých talk show, na který se opravdu mega těším, protože ta, kterou jsem měl v prosinci, ta byla úžasná, neužil jsem si to tak jako nikdy. A taky mě čeká spoustu předdomluvených rozhovorů, na které se moc těším, ale zatím vám nemůžu říct, s kým to bude. Nechte se překvapit a určitě nás dál sledujte. Co bychom vám rádi popřáli do roku 2024? Eli, máš slovo. Já bych vám chtěla popřát, aby se vám splnili všechna přání a abyste se v tom roku 2024 měli stále dobře. Já normálně si přeji, aby ten rok 2024 byl třeba aspoň tak dobrý jako rok 2023. Tentokrát si popřejeme, ať je o hodně lepší. Všichni víte proč, nemusíme to tady ale zmiňovat. Já bych vám chtěl ale popřát, abyste si ten rok 2024 moc užili. Aby to pro vás byl přínosný rok, abyste se toho hodně nového naučili, ať se vám všechno povede a hodně úsměvu, protože s úsměvem jde všechno nejlíp. A já bych vám chtěla ještě nakonec poděkovat, že jste tady celý rok s námi byli, že nás sledujete pravidelně, píšete komentáře, protože já když se na ty komentáře podívám, to jsou tak krásný komentáře a já vždycky vidím, že vám fakt jako na tom záleží, takže to je pro mě opravdu moc. Budu rád, když mě budete sledovat i nadále, určitě tohle video přesdílejte i svým přátelům a rodině, ať všichni ví. A my se s vámi loučíme a přejeme vám krásný nový rok 2024. Tomáš Hrnčíř a Eliška Hrnčířová.